Podzim je tady a tato výsadba vám zabere jen pár minut. Při výsadbě jsem použila substrát pro borůvky, který obsahuje dřevní vlákno, ale můžete použít i substrát pro azalky a rododendrony anebo zahradní rašelinu. Břečťan, vřesy i hebej jsou kyselomilné rostliny, které si však můžeme vysadit i na domácí vřesoviště. Dekorace se líbí každému jiné. Mně se zrovna tady líbil ježeček a k tomu jablíčka a dýně.